Šrejka a dneska tady už Šrejko z Minecraftu a dneska tady máme úplně jednu superovou věc, kterou jsem našel na Bedrocku. Jmenuje se to Diamond Tycoon. Je to pecka, jednoduše pecka. Vypadá to fakt superově. Je to jednoduše tycoon, ve kterém prostě neustále budeme čím dál tím víc těžit diamanty. Čím víc diamantů natěžíme, tak tím víc budeme moci si kupovat víc věcí. Jsem to strašně zvědavý. Jdeme se o to pořádně vařenout, protože jsem na to nahypovaný jak hovado a jdeme na to. Rovno tady hodně, že start mining a jak si můžete všimnout, že tak už mi přibývají sami o sobě diamanty, což je paráda. Nicméně, lidi, na 100% z tohohle videjka, z téhletý mapy, budeme točit víc videí, takže určitě pokud chcete další díl, hoďte tam nějaký ten like, když tady bude prostě 1000 likeů, tak to bude parádička, budu za to moc rád. Nicméně, máme tady teda na začátek nějaký jakoby úvody, máme tady, že vítejte prostě v diamantovém tycoonu, kde budeme minovat prostě nějaký ty diamanty. Máme tady teda, že diamantová produkce momentálně začala, ale mohla by být rychlejší, že jo? Takže právě máme tady nějaký diamantový teda ten vrták a kompresor, tak můžeme taky samozřejmě upgradeovat, aby to všechno jelo rychlejc, aby ta produkce těch diamantů byla rychlejší. Ale bohužel ty upgradey stojí diamanty, takže za diamanty si koupíme upgradey, ale potom to bude rychlejší a rychlejší a budeme mít víc a víc diamantů. No prostě klasický tycoon, chápeme se. Takže jdeme na to, jdeme se teda nějak pořádně vrhnout a momentálně teda musíme, jakož teda diamantová produkce je strašně pomalá, tak momentálně teda musíme diamanty získávat tím, že je budeme prostě získávat tak, že prostě máme klasicky přesně přejdem, chápeme se. Prostě se budou objevovat takhle na mapě a tím, že prostě takhle seberem, tak prostě jakoby získáme nějaký diamant navíc, chápeme se. Takže tady jsme to nějak získali, už máme teda 85 diamantů, tady máme teda nějaký taky diamanty. Možná získáváme víc. O, tam je dokonce nějaký stack, ty kráso. Nebo to nebude stack, počkej, kolik to bude schádat diamantů. Doufám, no počkej, tam se musí dostat z nějaký druhý strany. Nebo vůbec nevím, jak se to mám ty kráso dostat, abych získal takovýhle velký počet diamantů. No, to je jedno. Koukneme se vůbec co a jak teda jakoby můžeme upgradeovat a hlavně za kolik to můžeme upgradeovat, jo. Třeba už můžeme upgradeovat momentálně teďko, jo, hele, počkej, upgrade shop. Upgrade blablabla, you can upgrade drill, storage, hut and the compressor, jasně. OK, máme tady teda speed boost, který můžeme koupit za 50 diamantů, máme tady upgrade ten drill, jo, počkej, tady máme ten vrták, abyste ho viděli jenom. Mám ho chci ukázat, tady je ten vrták na ty diamanty, který furt neustále prostě jezdí nahoru a dolů a prostě vrtá, jo, chápeme se. A je zatím prostě docela pomalej. Tady máme pro nějaký kompresor, což je jako v fulzovkách upgrader, chápeme se, který prostě jakoby dává dohromady ty diamanty, že jo, a tím můžu projít, aha. Tak to bych třeba, no ne, že projít, ale má to takhle zmizne, to je docela zajímavý. No takže jo, jdeme se o to vrhnout, jdeme teda koupit nějaký prvotní diamanty, jenom koukám, co tady je storage hut. Jasně, že bude mít kapacitu na 150 diamantů? Nebo za 150 diamantů si to můžeme, jasně, máme kapacitu jenom na 150 diamantů. Aha, no tak to si musíme určitě na 100% upgradenout, protože aby jsme měli teda větší kapacitu, chápeme se. Ale takže, mining drill. Máme teda mining drill upgradenutý na level 2. Takže by to mělo už jet daleko rychlejc, paráda. Ale pozor, musíme teda ten storage koupit teda, jo, tady za 50. Tak, za 50 jsme si to upgradeli a rovnou teda ještě i ten speed boost bychom teda mohli dát samozřejmě. Takže já budu teďkom dát teda daleko rychlejší, což je hodně dobré, to jako ne, že ne, kdo by říká, že ne. Takže jo, tohle máme upgradenutý, kolik máme teďkom teda možnost mít, teda storage version 1 kapacity 150. Stále máme teda kapacitu, že 150? Cože? Storage hut. Trošičku nechápu, že jak to, že máme kapacitu jenom 150, když jsem to teď momentálně teda upgradenul. To je trošku jako zvláštní, ne? Že ne? Hlapčkej. Já tak já tam doskočím demencem. Nevadí, tak počkej, aspoň můžeme tady teda sbírat nějaký ty diamanty a jdeme teda manuálně zjistit, jestli opravdu teda máme jenom kapacitu teda 150 nebo ne, jo. Mě by to reálně zajímalo, protože tohoto je fakt jako zvláštní, já to upgradenu. A ono se mi to neupgrade, jako jo, chápeme se, prostě se mi to tam ukazuje furt stále, že máme jako jenom jednu tu samou kapacitu, hele. Wow, tak teď jsem dostal docela velkou částku. To bylo hodně dobrý. OK, co bychom ale ještě mohli dál tady něco, něco sebrat, ne? Tady teda vůbec nic už není, tady jsme to teda vybrali, takže půjdeme teda někudy? Nevím,
170, takže asi byla spíš jenom chyba v té tabulce, jo, takže nevadí, máme teda teďko teda 180 diamantů, což je parádička. A jsem zvědavý teda za jak dlouho se nám to teďko teda zastaví, že budeme vědět teda kolik máme teda maximální množství, které můžeme jako mít těch diamantů, že jo. Takže asi tak, ale vylezeme teda nahoru, pomalu, ale jistě se teda dostaneme zase zpátky tady z tohohle dolů. Rychle, 209 máme diamantů už teďko momentálně. Já bych to typoval, že na 250 nebo na 300 diamantech se zastavíme, ale počkej, co tady ještě je? Tady máme ještě nějaký malinkatý diamanty, jenom jeden malý diamant. Aha, já myslím, že tam bude nějaký trošku ještě větší diamant, jako tam ten, jak byl ten stack, víte co, prostě. Ale evidentně ne, nevadí. Takže hele, budeme to teda upgradeovat. Tady si můžete všimnout, že to má trošičku jinou barvu, jo? Takhle oranžová, jo, že tady je u toho, takže mi přijde, že už je to prostě jako jinačí, takže to má prostě jinou barvu, chápeme se, hele, máme 250 diamantů, dobře, 250 diamantů je teda maximálka, ok, takže dáme kompresor, kompresor se nám upgradenul na level 2, což jo, taky to změnilo barvu, vidíte to, jak to změnilo barvu, protože to bylo takový trošičku žlutý a teďko je to takovýhle oranžový, takže už se nám to takhle krásně vždycky upgradene, když to je prostě jako jiný, že jo, chápem se, takže já koupím asi storage hut. Halo? Ha, už se to upgradelo, dobře. Je to upgradenutý teda na level 3, ooo. Oh, vypadá to tečko tady, tečko máme kapacity na 450. Přičím to teda ta tabulka tady byla evidentně asi nějaká bugnutá, ale momentálně teda už můžeme mít teda 450 diamantů. Jak to tady taková, prostě taková, víte co, taková banka v podstatě, už to tak vypadá trošičku jako vevnitř, že tam vypadá jako když bychom tam měli nějaký safe. No ok, takže to bychom teda měli vyřešený. A máme teď teda 80 diamantů, můžete si všimnout, že ty diamanty to docela jako už začínají zrychlovat. Každou sekundu dostáváme podle mě 2 až 3 diamanty, což je hustý. A momentálně teda na další upgrade potřebujeme 200 diamantů, 200 diamantů, 200 diamantů a pak tady 150 na další speed boost. Ten speed boost zatím kupovat nebudem, protože mi to zatím přijde celkem jako zbytečný, ale tamhle nahoře vidím, že je nějaký stack, takže ten si zase vezmem. Teda aspoň já se o to pokusím teda, jo, takže jdeme si pro stack. No, on to není stack, že jo, ale prostě tady tu skupinu těch diamantů, že jo, a 160 už máme. Takže, to bychom měli. Takže máme nějaký diamanty zase navíc, tady dole máme nějakou krávu, docela se divím proč, co tady sakra jako dělá, ale ok. Co si upgradenem? Mining drill, kompresor nebo storage hut teďko upgradeovat nebudem, ten teďko nepotřebujeme, protože 450 diamantů stále vůbec jako nemáme. Ale kompresor nebo mining drill, aby spíš dělal asi mining drill, aby jsme získávali rychleji ty diamanty. Takže, dobrý, máme to upgradenutý na level 3. Ukaž, jak teda. Oh, vypadá takhle ty kráso, takovýhle jako červený už ty kráso. Dobře, tak to jsem nechtěl, ale nevadí. Vezmu se aspoň tady diamanty navíc. Můžete si všimnout, že ty diamanty teďko jsou daleko zase rychlejší, jo. Už zase rychleji jsme tady teďko teda se získávají, což je paráda. Toto vzít nemůžem, nevadí, takže to se mi celkem zajímá, se mi celkem začíná líbit a mě by hrozně zajímalo, jak se vám dostat sakra tam na tu druhou stranu, ale přijde, já už to vidím lidi, jak se vám dostat, tudy, prostě čus, nazdar, vem to, parádička, takže to tady krásně teďko můžeme sebrat a samozřejmě si sebereme i tady tu, ten bonus prostě, víte co, nazdar, tak a máme to. Ty kráso, 216 diamantů, to je paráda. Tak, ují, dobrý, spadli jsme až dolů. A půjdeme si upgradeovat asi kompresor, protože ten kompresor to bude zpracovávat ještě zase rychlejc. Teda, já v to doufám, a budeme teda získávat zase víc těch diamantů za jednu sekundu, že jo? Teďko momentálně získáváme tak 3 až 4, bych předpokládal. Škoda, že vám to tady zase nikde neukazuje, jo? Že vám to tady ukazoval prostě kolik těch diamantů teďko získáváte, byla by to paráda, jo, ale bohužel no. Takže hele, kompresor za 200, pak už to za 400, ok, to už je docela dost. Takže, kompresor. Level 3, ok, už je to taky načervený. Teď jsem to tam viděl, jak se tam nějak hejblo. Možná se mi ta textura tady nějak jako otočila, nebo já nevím, ale prostě. Jo, získáváme tady už daleko víc zase těch diamantů, takže získáváme. Wow, počkej, raz,
Dva, řekl bych takový 4 diamanty za sekundu už získávám minimálně. Takže to je hodně hustý. To se mi začíná fakt líbit. A myslím si, že bychom mohli ještě upgradenout teda ten storage hut, protože to je za 200. A tam máme diamant, si ho vezmem. A už na to máme peníze, takže to jdeme rovnou upgradenout. Tak, 200. Proč to vždycky musím dělat dvakrát? Paráda, level 4, oh. OK. Vypadá to zajímavě, proč ne? Proč ne? Můžeme vést nahoru. Druhý patro tady nemáme? Bohužel ne, no. Tak to je celkem škoda, že tady druhý patro není, hej. To je celkem velká škoda. Nevadí. To tady je ukázaný, ne? Že prostě diamanty sem. To je hustý, prostě. To se mi začíná fakt jako líbit, ale ten tycoon. Vypadá hodně dobře, ten tycoon. A mě by hlavně zajímalo, kolik vlastně těch levelů tady můžeme mít, jako jo. Kolik těch levelů, nebo jaký je vlastně cíl, jako až to bude mít úplně totálně nejvyšší, největší, nebo jako jak, chápem se, jo. Jako nevím, jako jak velký to může být maximálně, jo. Tady třeba jako vidíte, že Diamond Storage Hut is where all diamonds on have mined stored. Počkej, kolik máme vůbec maximálku? Tady už se mu tady teda neukazuje, kolik máme maximum těch diamantů. Stále Storage Hut tady upgrade za 400, což je docela zvláštní. To je docela divný, ty kráso. To je docela divný. Nevím, proč se mi to tam teda momentálně teda jako neukazuje. Já tam koukám, že nahoře. Počkej, já si udělám asi to, že si dáme teda ten třetí speed. Jo, další speed boost si dáme, počkej, ukaž to. Zase na dvakrát. Dobrý, level 3 na speedu. Level 4. Ne, toto level 2 teprve byl. Dobře, tak máme aspoň větší speed, chápeme se. A můžeme teda doběhnout tam aspoň pro ty diamanty, co máme nahoře. Takže jdeme rychle pro ně. Ale jsem celkem fakt zvědavý, jako jaký byl prostě ten cíl, chápeme se, jo. 220 už máme, jaký prostě bude ten cíl v téhletý mapě, jestli prostě udělat to prostě na ten nejvyšší level a prostě postavit nějaký zlatý barák nebo něco takového. Reálně vůbec nevím, ale co tady máme? Nějaký baráček! Nice! Taková prostě chajda tady jen tak prostě, ha, a znovu se to tady spavnulo, oh nice. Jen to tady spavnuj, šup. Počkej, já ještě vylezu. Nespavne se to tady, neškoda. Já jsem čekal, že se to tady spavne znova, to by bylo hodně dobrý. Nevadí, ale máme 400, takže jdeme upgradenout rychle. Jdeme rychle upgradenout ten náš mine. Zase ten drill bych asi upgradenout, to by asi nejjednodušší, že jo. Takže jdeme tam rychle, musím tady jenom přes tu řeku. Koukám nahoře, už tam taky jsou diamanty, takže to je parádička a rovnou to upgradenem. Tak. Dobrý, level 4. Koukám, že ty další ještě level, jo. Furt stále, tady už to fialový. Wow. Vypadá hodně dobře a diamantový vrták, to je ty kráso. Wow. To je hodně hustý. To je hodně hustý. A diamantů stejně spavíme čím dál tím víc, jo. Takže, wow, teďko teda ty diamanty teda docela jako jedou. Takže si myslím, že budeme dostávat teďko minimálně 5 až 6 teďko za sekundu. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý, to se mi fakt jako líbí. Já nevím, proč furt jdu tady do této čestky, už jsem tam dneska šel po druhý. Myslím si asi, že tam jako něco získáme, ale nevím proč. Dobrý, já myslím, že teď můžeme asi dneska ukončit. Z toho důvodu, že nevím, jak dlouho ta mapa bude, dlouhá, jak bude dlouhá, a jelikož prostě teďko ty peníze prostě musíme nějak získat, tak prostě mi zbývá nic jiného, že mu teďko to tady ukončíme. Budeme pokračovat až příště a já doufám, že se vám videjko líbilo, takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus.